Ty jdeš první? Tak já pojedu první. Klidně jdi pěšky. Je úplně v pohodě. To je v pohodě.
eccolo. Myslíš? Počkej na mě. Tak jsem si zkušeně jsem si vybral nejhorší stopu. Skončili. Špatná stopa. Konec filma. Tak. Pro mě. Teď jsem ale stejně vpravo, že? Asi jo. Tak to vytáhneme tady doprava, tady doleva. Tady no, tak to objedem. Nepotřebujeme se tady předvádět si sebe sami. Úplně vlevo. Co je? Už normálně sjel. Já prostě jsem se jenom se koupil, jako co to je. A jel bys to vpravo nebo vlevo? Vpravo. Uf.
Grazie. Proprio se vuoi capire. Pěkný, ale. Je to hustý. Je to hustý. Ty vole, bude odvážné. Thank you.